Zdravím vás, milí diváci. Dnešním tématem bude rozvod a proto zde vítám magistra a inženýra pana Pavla Sichru, se kterým si o tomto tématu budeme povídat. Dobrý den. Dobrý den. Pane Sichro, pojďme na úvod říci. Rozvod manželství je jeden ze způsobů zániku manželství. Kdy je tedy možné se nechat rozvést? Rozvést je možné se nechat v podstatě ve chvíli, kdy manželé naznají, že nastal takový rozkol manželství a rozpad, který už nelze dále zhojit. Přitom v podstatě nezáleží na čase, vyjímá jediné podmínky, a to v případě, že by šlo o nesporný rozvod, kdy se manželé dohodli, že to tak skutečně je, tak musí minimálně rok trvat to manželství a minimálně 6 měsíců trvat ten rozkol. To je jediná podmínka, jinak v podstatě může rozvod nastat kdykoliv. Jaký je potom postup v případě podání žádosti o rozvod? U kterého soudu se podává žádost o rozvod? Věcně příslušným soudem je okresní soud a místně příslušný je ten soud, v jehož obvodu naposledy spolu žili. A jaký je tedy poté ten postup po podání žádosti o rozvod? Ten postup nastává v podstatě před podáním žádosti o rozvod. Protože buď to ten rozvod je nesporný, anebo sporný. V případě, že je nesporný, tak se jedná o to, že manželé se v podstatě dohodli na tom, že skutečně je potřeba, aby se rozvedli a upravili si spolu vzájemně vztahy. Může být i ta situace, že jeden se chce rozvést a druhý chce se trvat v manželství, anebo v podstatě se vůbec nedohodli na žádných okolnostech toho rozvodu, tak se jedná o takzvaný sporný rozvod. A s tím samozřejmě souvisí i postup po podání toho návrhu na rozvod, čili žaloby v tomto případě. A to v případě nesporného všechno by mělo jít relativně hladce, pokud se manželé skutečně dohodli. V případě sporného soud bude zkoumat podmínky, zda byly splněny podmínky rozpadu manželství, čili trvalý hluboký rozkol manželství, který již nelze dál zhojit. Případně dokonce soud může učinit nějaké si pokusy pro to, aby se ti manželé ještě usmířili a dále třeba v manželství pokračovali. Bude zkoumat, jaké jsou majetkové poměry manželů, jakým způsobem rozdělit majetek a tak dále. Dobře, pojďme se tady vrátit ještě k tomu nespornému rozvodu. Jakým způsobem se tady mohou manželé dohodnout? V případě, že manželé skutečně se dohodnou na tom, že už dále spolu nechtějí žít, mají k tomu důvody, je v podstatě jedno, jaké ty důvody jsou. Protože v momentě, kdy se ti manželé dohodnou, shodnou se na těch důvodech, tak už soud nebude zkoumat, zda ty důvody jsou příčinou k rozvodu nebo nejsou. Z hlediska soudu je to jedno. Podstatné je, aby měli upravené některé náležitosti. To první, pokud mají děti, ti manželé, tak je nezbytně nutné, aby byly upraveny vztahy těchto manželů k těmto dětem předtím, než bude podán tento návrh. Čili nejlépe už mít uzavřenou dohodu o tom, kdo se bude starat o dítě, kdo bude platit, jaké výživné, jaká budou jejich vzájemná práva a povinnosti. Jakmile mají toto uzavřeno, tak ještě zbývá samozřejmě dohodnout, co s majetkem, který za trvání manželství do společného jmění manželů nabyli. Je potřeba, aby se specificky u tohoto majetku domluvili, ten a ten z manželů dostane ten a ten majetek, ten druhý manžel dostane ten a ten majetek, případně jak si to budou kompenzovat. Dost často totiž bývá, že máte nemovitost manželství, což je velká část majetku, třeba 70% majetku, pak je k tomu nějaké auto a tak dál. A tu nemovitost je potřeba nějakým způsobem rozdělit. Těžko rozdělit třeba byt. To prakticky je velmi obtížné. Čili zpravidla to je tak, že jeden z manželů dostane byt a druhý například buď to finanční prostředky, které měli, nebo se dohodnou na tom, že postupně ve splátkách ten druhý z manželů bude doplácet. Jakmile mají teda dohodnuto úpravu vztahu k nezletilým dětem a úpravu finančních prostředků a jsou dohodnutí na důvodu rozvodu, podají žalobu u soudu. Dnes již můžou podat společně. Ta žaloba vychází poplatkově na 2000 korun a v tu chvíli v podstatě soud se rozhodne v souladu s tím jejich návrhem. Jediný je snad v případě, že by z nějakého důvodu došlo k nějakému neodůvodněnému zkrácení práv nezletilého dítěte, tak pak soud bude přihlížet k jeho právům a k jeho ochraně. To jsme měli nesporný rozvod, nicméně hovoří se o tom, že podle nového občanského zákoníku je rozvod jako takový složitější. Je tomu tak? Proč? V případě nesporného rozvodu ta úprava je velmi podobná. Tam, pokud nebyl problém mezi manželi se dohodnout, tak není ani dnes. Samozřejmě v případě sporného rozvodu, kdy ti manžele se nemohou dohodnout z nějakoukoliv důvodu, tak může být složitější v tom smyslu, že dnes neexistují žádné tabulky, například co se týče výživného a tak dále. Ty
které existovaly, dneska můžou sloužit pouze jako podpůrné. Soud daleko šířeji posuzuje a hodnotí vztahy, které v té rodině panovaly, kdo jakým způsobem přispíval do rodinného rozpočtu. Když nepřispíval do rodinného rozpočtu, například žena se starala o děti, o domácnost, tak pořád přispíval do rodinného rozpočtu právě tady tohle z toho starostí. Hodnotí také to, zda ten manžel jeden či druhý má možnost najít si práci, jakou práci a tak dále. Čili je to takové trošku obecnější, méně jakoby kogentní, méně přísné, ale ta úprava samozřejmě umožňuje tím pádem soudu spravedlivější asi posouzení. Pojďme se také bavit o dětech, protože z manželství většinou vzejdou děti, jejichž řádná výchova a péče o ně je právě zákonem považována za účel manželství. Jaké změny tedy přináší rozvod manželství ve výchově a výživě dětí? Dítěte se dotkne rozvod asi možná úplně nejvíce. Ti manželé, když se rozvádějí, tak pravděpodobně už spolu nežijí, už mají nějaké problémy. Ale to dítě má otce a matku, takže je právě potřeba upravit vztahy mezi rodiči týkající se nezletilého dítěte, čili kdo se bude starat o výchovu toho nezletilého dítěte, jak často ho ten druhý rodič může navštěvovat, případně bude tam střídavá péče, čili bude trávit jeden týden u jednoho rodiče, jeden týden, druhý týden u druhého rodiče. To je potřeba upravit. Bude se všech zkoumat v zájmu toho nezletilého dítěte. Takhle by to mělo být posuzováno. Rovněž to se týče výživného. Nemělo by dojít k tomu, že by životní úroveň dítěte byla pod životní úrovní jeho rodičů. A to byť i jednoho z nich. Řekněme, že se rodiče rozvedou, když budou mít dítě ve věku 5 let. A potom se jednomu z těch rodičů začne dařit a ten druhý se o to dítě stará. Ale tomu, kterému se začalo dařit, ten by měl pořád přispívat relativně více na tu výživu dítěte, protože to dítě by mělo mít stejnou úroveň, jako má životní úroveň ten rodič, který je úspěšný, byť ten úspěšný rodič nemá to dítě svěřené ve své péči. Dobře, zmínil jste výchovu dětí po rozvodu, také společnou, popřípadě střídavou péči a také výživné. Kdo o tomto rozhoduje? Primárně vždycky by se měli pokusit domluvit rodiče. V případě, že se rodiče nemůžou dohodnout, tak samozřejmě ten, kdo rozhoduje o tady těchto věcech, je soud. A soud bude brát v úvahu právě všechny okolnosti a možnosti rodičů jednotlivých, v tomto případě již, v péči o dítě. Stále v české společnosti a i v justici přetrvává to, že ve velké většině případů, bavíme se o 90% případů, svěřují dítě soudci a soudkyně do péče matky. Nevždy tomu tak je. Je z hlediska otce zase nutno, pokud chce to dítě do své péče, vyargumentovat, proč je to on, kdo by se o to dítě měl starat, ať už to může být lepší zázemí, možná, že se může více starat o to dítě. Těch možností je velké množství. Pojďme ještě říci, kdo musí dítěti platit výživné po rozvodu manželství a také jak dlouhou dobu? Z pravidla platí výživné ten, je to logické, ten, který nemá to dítě ve své péči. Důvodem je to, že ten rodič, který má dítě ve své péči, ten se o něho stará, má s tím samozřejmě náklady, má svou část nákladu. A ten druhý rodič tím, že v podstatě nemá žádné starosti, nemá žádné náklady, tak by měl přispívat aspoň na výživu dítěte. Platí to po dobu, pokud není dítě schopno samo se živit. Principiálně to znamená do skončení jeho vzdělávání. Může to být i vysoká škola, nicméně pokud dítě nastoupí po skončení první vysoké školy na druhou vysokou školu, pak už se považuje, že už je připravené na to, aby se samo živilo. A pokud zde není žádný jiný důvod, například, že je postižené nebo z nějakého důvodu nemoci se nemůže o sebe postarat, pak ta vyživovací povinnost končí. A na základě čeho se stanovuje výše výživného? Výše výživného se stanovuje na základě mnoha faktorů, které mají na to vliv. Tím prvním faktorem jsou potřeby dítěte. Výživné by mělo přispívat tak na výživu dítěte, aby byly pokryty jeho potřeby, čili koníčky, zájmy, škola, oblečení, strava, bydlení. Samozřejmě dítě bydlí s tím druhým rodičem, čili bere se v podstatě jenom ta jakoby jeho část. Dále se berou v úvahu příjmy a schopnosti toho, kdo platí výživné. Protože nelze po někomu požadovat, aby platil větší výživné, než má například příjmy. To je samozřejmě logicky nemožné. Stejně tak se bere do úvahy příjmy toho druhého rodiče, kdo má to dítě v péči, protože může to být ten, kdo má vyšší příjmy. Čili potom to výživné bude logicky nižší, protože ten druhý rodič je relativně schopen to zabezpečit sám. Další faktor, který může vstupovat v případě
stanovování výše výživného je, má to dítě majetek nebo nemá. Může se stát, že prarodiče například odkážou dítěti nějakou nemovitost, která mu přináší příjem z nájmu. Je to věc, která mu pomáhá samozřejmě ve výživě. I tady tato okolnost by měla být brána. Další věcí je ten původní vztah mezi rodiči, kdo jakým způsobem přispíval, kdo jak přispěl k rozpadu toho manželství, protože zpravidla jeden z rodičů je o něco málo větší viník rozpadu manželství než ten druhý. Byť samozřejmě oni oba dva to vnímají, jakože samozřejmě ze 100% byl ten druhý, ale soud to samozřejmě vnímá nestranně a posuzuje. Ale ve většině případů nelze říct, že je to 50 na 50, ve většině případů to bude třeba 70 na 30. Pane Sichro, neplacení výživného povinným rodičem bohužel ale není neobvyklým jevem. Jakým způsobem se dá tedy bránit proti tomuto jednání? Soudní cestou. Ten rodič, který má to výživné dostávat, podá návrh na soud. Soud v tomto případě už nebude zkoumat, zda to bylo placeno nebo ne, vydá rovnou exekuční příkaz. A ten druhý rodič, který platí výživné, se v tu chvíli musí bránit a říkat, já jsem platil, a dávat potvrzení. Jinak už je tam rovnou exekuce, je to velmi rychle, velmi účinné. Od roku 2013 dokonce můžou být exekuovány řidičské průkazy u toho rodiče, který neplatí výživné do té doby, než nezaplatí to výživné. Ano, a výživné se vztahuje také na rozvedeného manžela nebo manželku. Přibližte jej, prosím. Jednoduchý případ. Manžel pracuje, přináší domů prostředky, manželka prostě se stará o domácnost, o děti a tak dále, nemá práci. V tu chvíli se to manželství bortí, z nějakého důvodu manžele se rozvádějí. Ta manželka, která nemá práci, je velmi znevýhodněná, protože ona si ji musí najít a začít získávat prostředky na obživu. Předtím ji neměla. Zatímco ten manžel, který měl práci, v ní stále pokračuje a má příjmy. Takže zákonodárce řekl, ano, to je velká nerovnost, ta manželka je ve velmi nevýhodném postavení v tu chvíli, kdy k tomu rozvodu dochází. Manžel tím pádem bude mít povinnost živit tu manželku po určitou dobu, tak zhruba na úrovni, na které žije on sám. Ta doba je, myslím, v současné době maximálně po dobu 3 let. Znovu se ale budou posuzovat tak jako u výživného dítěte, možná ještě o trošku přísněji ty podmínky příjmové jednoho manžela, druhého manžela, jaký byl jejich vztah, jak kdo přispíval k rodinnému životu. A nově, to je ochrana toho, kdo má tu vyživovací povinnost, také bude hledět na to, zda ten druhý manžel například práci neodmítá nebo nehledá jenom na oko, protože on by měl skutečně se snažit najít. A v momentě, kdy on bude tu práci třeba odmítat, tak samozřejmě ztrácí nárok na to výživné. Pane Sichro, pojďme ještě na závěr ve stručnosti říci, co je zásadní pro soud v případě rozvodu. Jak je to třeba s finanční náročností rozvodu a také jak úspěšně realizovat vůbec rozvod manželství? Nesporný rozvod může být relativně, říkám, málo nákladný. 2000 korun soudní poplatek a pak ty věcné náklady, čili ty faktické na přestěhování a na najití si nového bytu. Pokud se budeme bavit o rozvodu sporném, pak ty náklady můžou růst. Jedna strana si najde advokáta, musí mu platit, druhá strana si najde advokáta, musí mu platit. Můžou zde existovat znalecké posudky v případě, že se třeba bude dělit majetek. To všechno jsou náklady, které ta rodina ještě stále bude muset zaplatit. Jak tomu předejít? Pokud možno se domluvit, pokud to není možné postupovat rozumně, je lepší možná občas někde udělat nějaký ústupek, než jít na ostří nože a potom za to zbytečně platit. Já si myslím, že to byla pěkná tečka za naším povídáním. Ještě jednou vám děkuji, že jste si na nás udělal čas. Mějte se hezky, naschledanou. Já se stala na viděnou. Vám divákům děkuji za pozornost a budu se těšit opět příště.